Na podzim 44. roku začala jedna z nejtěžších bojových operací druhé světové války na území Československa. Jejím cílem bylo spojení sovětských vojsk se silami slovenského národního povstání, které právě vypuklo. Extrémně náročný terén a nepříznivé počasí se podepsaly pod obrovské ztráty na lidských životech i vojenské technice. Svědectví minulého času. Na doku CS.